Šimone, dneska vám to tam napadlo, 9 branek proti Ústí, kde se to ve vás vzalo? No, tak my jsme hlavně nechtěli hrát stejně, jako jsme hráli v Ústí a chtěli jsme co nejdřív jít do vysokého vedení, aby jsme pak měli klid po celý zápas. Ze začátku se nám to nepovedlo a pak od druhé třetiny, ke konci druhé třetiny už to tam napadalo a už jsme si to pohlídali, ten zápas. Ty si to odstartoval svou první branku v sezóně, tak ulevilo se ti, že už to tam spadlo? Jo, tak určitě jo, ale hlavně je, že teďko my jsme první a dneska jsme měli 3 body a takže jako to je hlavní, ale samozřejmě jsem za to rád, protože ta sezóna pro mě není lehká. Je to takové ulehčení té nálady nebo té sezóny pro mě. Jaký to pro tebe je vlastně v situaci, když seš hráč v podstatě na hraně té základní sestavy, tak dneska branka, asistence, upozornit na sebe trenéry. Jak se cítíš třeba po tom zápase dneska? Seš se sebou spokojený? Jo, tak cítím se rozhodně líp, než kdyby nic, ale já si myslím, že záleží hlavně na tom výkonu toho hráče, že by nějak ty branky to měnily, to si úplně nemyslím, takže jako se sebou spokojený jsem, spíš je to pro moje vlastní uspokojení, ne že by jako potřeboval nějak uspokojit trenéry, takže spíš pro moje vlastní jakoby nějaký uspokojení. Na začátku letošního kalendářního roku jsme se hodně trápili v koncovce, vyhrávali jsme zápasy třeba na 3 góly, když to hodně jakoby šlo. Teď jsme dali 6 gólů, 9 gólů. Co se všechno změnilo, že ten tým najednou může dávat góly? Jo, tak konkrétně k dnešku, já si myslím, že Ústí to nechalo hodně otevřený, nám moc s náma nebruslili, takže my jsme jako měli hodně prostoru. Ale myslím si, že na tréninkách jsme začali víc střílet, víc jsme začali lpít na tom, že musíme ze všech střel dávat góly. Myslím si, že se to na tom odrazilo. Zlepšila se i hra v přesilovkách a taky v oslabeních. Dali jsme 2 góly v oslabení, jedno vlastně při tvým vyloučení, tak poděkoval si klukům potom. Jo, určitě. Hlavně Jan Krajgl se věnuje oslabení docela dost, takže si myslím, že v tom máme velký pořádek teďko už momentálně. Takže si myslím, že oslabení máme skvělý a přesilovky, to se akorát musí vypilovat a jestli je to teďko dobrý, tak si myslím, že to tak zůstane, pokud se ještě bude hrát. Po minulém kole jsme se dostali na čelo tabulky, dneska jsme se tam udrželi. Je to pro vás důležitý i třeba v tom smyslu, že teď je prostě nepříznivá situace v té pandemii a nikdo neví, co bude, jak ta sezona skončí? Určitě je hrozně důležitý, protože nikdo neví, jestli se to náhodou nezavře, nebo co se prostě stane, nikdo to neví. A myslím si, že pro ten klid na duši všech hráčů a všech lidí, co jsou v týmu, je to takový dobrý pocit. Takže pro nás je to hrozně důležité, že jsme teď na prvním místě a můžeme být v klidu.